Cože? Takže ti téma pustím. Takže ti téma. Cože? No. Ne, téma. Téma na 3, 2, 1. My můžem dát detektor, co chceš, dej ty lumpe. Tak téma na 3, 2, 1. Téma na 3, 2, 1. O čem to má být, řekněte. O čem to má být? Příběh. Něco o vás, řekněte nějaký váš příběh, co se vám stalo dneska včera. Je to takový šťoura, vole. Já si neříkám. Pokazilo se vám auto. Jasně. Takže frajer si koupí auto v autoservisu. Já bych šel samozřejmě do prodejny aut. Já se nedivím, že jsem mu pokazilo. Já bych se do bazaru. Já kdyby hokejovej trenér vybíral hokejisty, ty vole, na chirurgii. A on se říká, pardon. Jinou hru. To jsme pochopili. No, jiná hra bude, jiná hra bude. Chcete detektor, tak dáme detektor. Teďka tady... Vole, tu, kvůli těmhle těm kecům jsem nechal svojí ženě barák, vole. Jakože ti říkala, chci jinou hru, Richardu. No. Kaška, vadí, nevadí, už mě nebaví, Richardu. Můžu Kašku být... už taky nechci hrát. Můžu být taky někdy dole. To se stalo jenom třikrát. Takže pokaždý. Ale dobře, ne, dáme pak 3-2-1, ať pán má pocit, že to je vymyšlený, tak dáme ty vole. Detektor, dobře. No. Kuba tam zůstane. Dneska zůstal s Richardem. Dobře. Jedno. Kuba tam zůstane s Richardem. Michal bude zvonit, tady má vidli. Dobře, a kde by si ty dva měli potkat? Jsou dva, kde by se měli potkat? Řekněte si. V letním kyně v Olomouci. Já vždycky zazvoním, když padne. Tak v zimním kyně. Tak jo. A víš, co je strašný? Že teď si budou ty lidi říkat... Co je strašný? Si budou ty lidi říkat, ty vole, oni jsou s tím domluveni. Tak děkujeme, Stando, už můžeš jít. Čau. Čepici, no. Tak, samozřejmě nevíme, kdo se uvidí, kdo bude, protože víme jenom, že jsme v letním kyně v Olomouci. Cokoliv bude řečeno, Michal bude mít dojem, že to bylo řečeno špatně, změní to. Takže začínáme teď. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem ředitel letního kina Jiří Poprchal. Jsem tady místo ředitel, jsem tady vedoucí sekční šéf tady toho letního kina. Takže vedle vás asi bude volno, ne? Jsem tady pokladník, starám se o finance tohoto letního kina. Posaďte se. Tohle to je řada 5. Tak počkejte, já myslel, že jste přišel na toho promítače. Ne, já jsem ne... Promítače, já jsem chtěl na film, přitom promítám. Tak řekněte mi, jaký je váš film k tomuto oboru, ten film, váš vztah? Já miluju romantické filmy. Výborně. Kde je láska, kde se z vás blíží. Toto bych chtěl promítat v tomto filmu. Jste ženatý? Že? Jestli jste ženatý? Jestli, samozřejmě. Byl jsem ženatý. Chystám se, že si vemu. Seru na ní, ale uvidí se. My spolu nemáme žádné závazky. Výborně. Takže to ještě počká. Promiňte, mě vypadla krabička. Já tady... Mě to nevadí. No, to mi promiňte, že takhle... To pak to je. To si nosím pro štěstí. A já vám jenom řeknu, že já chci, aby se lidi v tom kině bavili. Já chci, aby lidi v tom kině seděli. Mlčeli a koukali na plátno. Skvěle. A jakou vy máte představu o tom kyně? Já bych chtěl, aby bylo plno, že ano, aby se chodili spokojení lidé, viděli, aby se chodili lidé, kteří chtějí vidět nějaký pěkný film, že ano, kteří se chtějí posadit tady u nás, strávit nějaký pěkný večer, že ano. Jaký? Posadit a koukat se na sebe a pokud možno i na nějaký ten pěkný film. I na nějaké to promítání, které jim tady... Dívat se před sebe na to bílé plátno, to je uklidňující. No tady by původně měl být jako sanatorium a já bych to chtěl vlastně vrátit. Takhle to je.
Jaký je váš oblíbený film? Já mám rád 7 statečných. Tak to se divím. To já taky. Mě by zajímalo, jaké je vlastně vaše vzdělání. Já jsem udělal střední školu. Ty vole, jasně, ale šatne, ty vole. Ano? Střední školu a pak... Střední školu, odbornou střední školu. Z 9 jsem hned vyšel promítat filmy. Výborně. Půjčovat filmy. Já jsem je ukrad. Já mám takovou divnou minulost. Už to nedělám. Občas ještě něco vemu, ale dneska už je, to už není takový, jako to bylo. A zeptám se jenom vás. Jistě. Jaká je tady kapacita lidí? Tady je, bratr, 1000 lidí. 1200. 1500. 300 lidí se sem vejde. Úplně pohodlně si sednou. Když to takhle našlápnu, 200 lidí. S kuframa 100. S kuframa 50. Proč se mě koukáte takhle? Vidíte se mi. To není možný. Je. Já se vám... Jaké jsou vaše platové představy, řekněte? Myslím tak jako za promítání jednoho filmu 1400 korun. To nebude problém. Vidíte, není to moc. To bude problém trošičku. 1400 korun, mně to přijde docela dost. Já jsem takhle zvyklý. Já byste šel níž trošičku. 1200? Šlo by to? 1200 by šlo. Skvěle, tak jsme dohodnuti. Tak děkuji moc krát. Jo, tak se mám přijít. Moment, ještě mě zajímá. My tu máme problém s ostrahou. Bylo by možno, kdybyste dohlédl, kdybyste třeba tady nějací třeba spolu, třeba jako nějací třeba nějaká dvojce jako miliskovali, že byste jako zakročil, jako šlo by to? To ne, já jsem probíhá. Ale jo, jako jestli to bude kluka holka, jestli to bude holka holka, jestli to bude kluk, tak zakročím. Ale tak je nechám bejt. Ale samozřejmě ohlídám to. Mrknu na ně, jak to jako vypadá a potom se... Co si myslíte, jak to vypadá? No ne, aby nedošlo k nějakému jakoby úplně blízkému styku. Jasně, k tomu dojde, jasně. Já otočím hlavu, podívám, mrknu se na to, ale zůstanu furt a sundám si bundu a řeknu, hele, tady jděte od sebe, můžu se přidat. To 3, 2, 1, tady proč?